Já vás vítám. Vítám vás od Tales Pokémon. Bude to moc dlouhý video. Jdeme na novou hru. Takže těšte se. Bereme si dneska Pokémona. A uděláme první plác. A budu to skipovat, jo. Jo, jak se budu jmenovat. Všiml jsem si něčeho moc divného. A tak jsem si ho dneska nechal znovu celý promítnout. A technik, který ho znám, by to celý nahrál tady na kazetu. To je váš film, madam. Ta část, kde je ten chlap v hotelu a potom se tam zastřelil. A ten technik mi říkal, že by tady někde mělo být modrý tlačítko. A tady. A otvor? Nevím, na kolik to bude, hlavně ta hra, na kolik tady bude částí. Hlavně, jo. To je naše Pokémoní trenérka, jako dobrý backflip, jako neříkám nic. Tak tady je umyvadla. Jo. Teď se meje. Tady. Vidíte ten zálesk? Ano, Poličku. To je značka. A teď druhý. Teď. To je ten druhý. To je pro promítače, aby včas přepnul přístroje. Je to tak, seš to Jdeme si pro Pokémona. Poličku, já První část nebude moc dlouhá. Natáčím to docela dost brzo, mám nový kanál. Jestli to užité, jmenuji se Adam Robloxovej hráč, se který natočím s mojí holkou Roblox, s mým synem a s mojí vnučkou. A tohle místo viděl pro Víte, jak mám pěkný skin, že jo? právě když se vracel z exkurze. To viděl sám pan Mirhen. Vrátil se do kabiny Co a tady? viděl, jak si ten chlap prohnal kulku hlavou. Nebudu mluvit, jo? Musel se to přepnout těsně předtím, než pan Mirhen přišel zpátky z exkurze. all grown up and ready to travel to Norio. Ani ne o tolik, pokolik on myslel. We've been eagerly awaiting your arrival. Thanks. Morgan says best, Poličku. It feels great to be inside the lab, actually doing something now, you know? As Jenže for the když se ho test of podvedla, madam, we've got region orients requiring special že se attention and změnila research. údaj na počítači, aby to vypadalo, že Teach is jste a v době member of vraždy the byla endangered stále v species. kabině. Are Ale ve dedicated to their skutečnosti rehabilitation jsem měla and dost understanding. času dostat se z kabiny do Professor kanceláře pana King, you two are McAndrews. perfect for Jen the tolik job. času. So, let me introduce you to Protože the když jste běžela zpátky, přepnout Charcoal, Rubbish, Chihuahua, come! tak jste už musela hodit Takže jdu si vybrat svého prvního Pokémona. Co tady hoši? Aqua. Z jeho konečného. A že se nechcete obvinit. Aqua, ty vole, to je taky pěkný. Vezmu si Aquu, co vy na to? To mám na druhém účtě, toho králíka. A do toho jsem měl už tohle, hladíka. Takže a tady máme na profesora. You too. I am thrilled to see you both. I appreciate your enthusiasm about this task, especially you, Kira. Ale tak, aby byla vidět, Thank you, Dad. jako by neustálý pohyb výtahu se třás, takže teď najednou byla vidět. So, what do we do now? Do we start the research?
get to choose one of these incredible Tenorians to research and bound with. It's a tough decision, but an exciting one. Kira, do you mind going first? Těsně předtím, než jsme tam spolu nastoupili. You have such fluffy fur. Takhle to vypadalo potom. But you Co jste se have sama such vrátila a do pretty výtahu a little pak ponytail. vystoupila. And you. A všichni Yep, that's adorable too. Ah, I can't pick. They're all too gosh darn cute. You go first. Help me narrow down the choices. Okay? A tohle? Aqua. To je zbraň, kterou se ho zabila. Okay, I got it now. I got it. I'm choosing Rabush. Rabuše se vzala. Cutie. To Hopefully předpokládám. this research can finally Mám shed some aquu. light on what we've been studying. And if your travels yield significant results, we'll generously compensate you and your mother. Velká úleva. Remember, this journey is not just about research, but also about forging a deep bond with your companion. Ale Your já dedication to their research and your bond will shape their incredible potential. I'll be closely monitoring the progress of your chosen partners. Okay. Professor Hiroko works on his research and Ano, to handles some místa. important work affairs. Your initial task is to focus on researching for evolutions. Your mother still hasn't gone through analysis, right? Here, I took the liberty of grabbing you one of the newer models that we've had shipped here just in case. možná vyhraju. Consider it an early birthday present. Ano, ano. If you Nemáme need to anything vypnout. from me, please don't To je hesitate. jedno. Ale je to škoda proudu. Myslím, že vím, který knoflík. Ty skupneš Aquu, ty brče, ty vole. Jaj. Before you set off, I recommend checking in with your mom. Afterwards, I suggest both of you to venture beyond the borders of Tsurugi Village and make your way to Route 1. It's a vibrant field with diverse but eager Tenorians, perfect for the start of your research endeavors. And here, take these 10 tarot cards. Yes, pokebally, děkujem. They'll allow you to encapsulate, shrink, and carry around other Tenorians with ease. You may use them strategically to grow a team of your choosing and overcome challenges along the way. While working on your research, I recommend taking on the Tenorial League. Ano. Yes! Yes, the league can be an excellent opportunity to test your skills, grow stronger, and further the bond with your partner. It's a very tough challenge for a lot of people, though. Just be prepared, okay? My apologies, everyone. I have another meeting soon. Thank you. You know what they say. Time is gold. Ale mi vzpomenu na naši Aquu. Takže... Bude to... Týna. By to mělo dát to jméno, doufám. Jdeme dál. Úplně uzdravím. Takže není šance, že se rakovina vrátí. Kdo si to nemyslí? Víš, co mě podle mě uzdravilo ty? To má mít narušenou. Research journey with Kdo that. ví? Je mi tak You dobře, can't deny that it's a great way to start learning že about se your možná partner. dožiju i stovky. Come on, you want to... Just what do you say? What do you say? Jo, není problém. Aqua. Strike.
Pěkně. Strike. No, nedává věc. Čtyřeneček moje Aqua, vole, pojď. Pojď, Aqua. Strike znova. Awesome! Dad was very teachable. You should go check in with your mom. We'll meet back up at Oxford after. There's a lot of stuff there when it comes to tuition, so we could probably look there first. I'll see you later. Oh, and tell your mom I said hi. Takže když jsme mohli skončit, tak se mějte, ahojda. Uděláme pak druhou část, jak se jdeme učit s mámou. Mějte se, ahojda.